Hokej, první takový ostřejší přípravný zápas, vítězství nad Viktorkou Žižkov, jak hodnotíš? Byl to těžký zápas, jako já osobně toho mám plný zuby, protože jsme furt v plný zátěži a prostě počasí do toho, že bylo to složitý, ale myslím, že to splnil účel. Kluci z juniorky se z toho hráli velmi dobře, zastěli z toho dobře a jsem rád za nulu vzadu a myslím, že to splnil účel ten zápas, jak co chtěl po nás trenér, tak i to, co jsme o to vlastně mohli dát my, takže já si myslím, že to bylo pozitivní. Jsi rád, že vlastně tím i končí takový ten první ostřejší kondiční blok přípravy? Já jsem si, když už začínala příprava, jak jsem se těšil prostě na tenhle pátek, na ten zápas před tím Slovanem, že už prostě to bude takový ten konec toho těžkého bloku a teď už to prostě bude takový to rozpletání těch noh těžkých a takový věci do taktiky, takže už se na to těším a jsem rád, že to mám za sebou, ale bylo to potřeba, i když to bylo náročný, tak víme, že to je prostě třeba. Jak tedy zatím hodnotíš tu přípravu? Tak vlastně byli jsme ten týden jsme byli v Rakousku, kde byly prostě skvělé podmínky a měli jsme všechno, co bylo potřeba. Takže potrénovali jsme všechno, co po nás ten chtěl, všichni stíhali časy, co po nás chtěl, takže myslím si, že on i my jsme prostě spokojení a hlavně máme to za sebou, tu těžkou přípravu, teď dva dny volno a jedeme do Rakouska, kde se prostě budou ladit ty věci na ty důležité zápasy a věřím, že na to pomůže, aby jsem byl úspěšný. Vlastně jak těžký je po té fyzické přípravě naskočit hnedka do takhle ostrýho zápasu, jako bylo utkání se Slovanem Bratislava? Za mě asi za celý tým asi těžký. Těžký tak nastoupit takového těžkého zápasu, kde ten soupeř je určitě trošku dál než my, už vlastně budou začínat za chvilku, takže bylo vidět, že na míči jsou jistější. My jsme byli od začátku takový těžší, oni drželi balón, že pro nás spíš bylo takové to běhání a chyběla nám taková ta dynamika, takže pak jsme je hodně kazili, což bylo znát. Když jsme měli nějaké příležitosti, ale nebylo to určitě ono, ale což si myslím, že je úplně normální v této fázi, kde jsme. Takže prohráli jsme 1-0, škoda druhého polčasu, kde jsme měli nějaké příležitosti a nakonec i tu penaltu, takže si myslím, že prohrát jsme asi nemuseli, ale těžký zápas. Když to vlastně v prvním polčase nevypadalo, tak druhá půle byla hodně ostrá. Ty jsi tam sám byl vlastně ve dvou zákrocích, který volali po penaltě, po té druhé penaltě, která byla odpískaná, vlastně se hráči hodně rozčilovali, tak jak jsi to viděl ty jako foulovaný hráč? Za mě bych písnul tu první spíš, si myslím, jako já nevím, říkám vždycky, těžko říct, to hřiště to vypadá jinak, nebo z tribuny. První zákrok, já si myslím, že já jsem čekal, jako bez, když přijde balón, do mě narazil zezadu, jako myslím si, že bez balón netrfil, takže si myslím, že za mě je jednoznačná. Druhá, těžko říct, taky říkám, nevěděl jsem na videu, on o mě nevěděl, já jsem ho přeskočil a spíš jsem jako by do něj vletěl já, těžko říct. Jako motivací vlastně pro hráče, když ten v úzovkách obyčejný přátelský zápas během přípravy dostane takovýhle náboj, hraje se vlastně o pohár, hraje se československé derby? Tak ta motivace je určitě větší, ale prostě pro nás důležitější, že právě máme ten zápas. A je to v té únavě prostě, takže je to dobrý pro fanoušky pro nás, že nehrajeme před prázdnými tribunály, před těma fanouškama, ty nás ještě víc vyhecují, ale říkám, pro nás, pro hráče je to těžší, jak to počasí, jak prostě ta fyzická příprava je náročná, takže pro nás těžší se pak vybučovat, protože ty nohy pak nejdou tak, jak by měly a je to pak těžší.